Pusť ho. Pusť, co blázníš. Ať jde. A teď, když je ten náfuka pryč, můžeš nám to Markýzovi vysvětlit? Jestli zradila, musí dostat na frak. Nemám rád zrádce. A kdo by měl? Ano, znám muže se psem. A vy ho taky znáte. Je to advokát mého muže. Pejraka, chtěli jste ho uchránit před smrtí. Jde o to, Markýzo, že tvůj advokát prodal talár a koupil si kabát policajta. On a jeho pes jsou naši úhlavní nepřátelé. Když jsem tedy od policie, proč jsem zachránila Barkarolu? To už je tak mezi šlechtou. Ach, madam je šlechetná duše. O, paní Markýzo, prosím o almužnu, slitujte se. Dost už. Nezabil jsem Rodogona jen kvůli ní. Nebudem se spolu rvát a proti sobě štvát obě naše bandy. To by chtěla policie. Díky jí to nebude. Zabránila masakru a strašné hlouposti. Pořád jen hezká slovíčka a nic víc, to na nás neplatí. Sepil jsem sem, na to kašlu. Jsi naše, zachránila život Tulákovi. Kam mě vedeš? Do hospody ke kokrháči. Barboro! Madam! Nejsem už madam. Ach, Hugo. My se tě nahledali. Kde jsou malí? Nemějte starost. Nemějte starost, madam. Kde jsou děti? Odpověz. Bože. Nemohli zůstat zde u mě. Vaše sestra musela utéct. Proto se jim našla chůvu v jedné vsi u Nejny. Táhněte, jo? Všichni! Medlajdáci! Ach, co se to říká? Co kontora, Florimon? A jsou milí, růžoví, baculatí. Jsou u matky Bodíkové u Nejly, na jednom statku. Jako v ráji. Zlatíčko. Miláčku. Třešničky moje. Jdeme. Až skončíte s tím oblizováním, promluvíme si o tom hlavním. Dělá to 5 dukátů, co mi patří. Zaplať, Barkaro. Podle rozkazu, paní Markýzo, povídá.